Chystáte se na nákup svých prvních nebo nových brýlí? Dnes tady pro vás máme pár tipů, jak si výběr brýlí užít a vybrat si přesně ty, které budete rádi nosit. Nenakupujte ve spěchu, udělejte si na návštěvu optiky čas a počítejte, že výběr může trvat klidně i hodinu. Respektujte i svou náladu. Brýle si vybírejte, když máte pohodový den a cítíte se dobře. Nebojte se vyzkoušet i několikatery brýle. Pokud nevíte, kde začít, sáhněte po prvních, které vás zaujmou. V našich optikách vám rádi pomůžeme vybrat brýle, které vám budou perfektně sedět. Při výběru zohledníme tvar obličeje, barvu očí i vlasů, módní i životní styl a preference. Do optiky také můžete vyrazit s blízkou osobou, která vám může poradit, pokud se nebudete moci rozhodnout. Jestliže máte vyšší dioptrie, je pravděpodobné, že při zkoušení na sebe dobře neuvidíte. Nestyďte se a vyfoťte si selfiečko, nebo vás náš ochotný personál rád vyfotí a vy si budete alespoň moci prohlédnout, které vám sluší nejvíce. Ať už do optiky vyrazíte sami či s doprovodem, vyberte si brýle, které se vám budou líbit a budete se v nich cítit skvěle. Brýle podtrhnou váš styl, charisma i osobnost. Nosit brýle není ostuda, je to zábava.